hodnotit utkání s Chorvem. Bude hráčka, nejlepší hráčka za hostující Bohemians Kateřina Binterová. Kačko, jak to dneska hodnotíš? Já si myslím, že výsledek je trochu krutej tomu, jak jsme hráli. Nemyslím si, že to bylo tak špatný, ale samozřejmě jsme udělali pár chyb, z kterých potom pramenili ty góly, co jsme inkasovali. Víme, že máme před sebou dost práce, ale věříme, že to půjde. Děkuji za zhodnocení a ať to příště vyjde. Díky. Hodnotit utkání s domácím Chorvem bude dnes trenér hostujícího Bohemians Michal Vojáček. Michale, jak to dneska hodnotíš? Dneska rozhodně nemůžeme být spokojený, skóre mluví za všechno. Myslím si, že jsme si vytvořili nějaké šance, ale nebyli jsme zdaleka tak efektivní jako Chudov. A pak jsme vytvořili spoustu jako chyb v soubojích jedna na jedna a Chudov to nekompromisně trestal, takže skóre narostlo do takové podoby, se kterou rozhodně nemůžeme být spokojení. Děkuji za zhodnocení a přeji hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. Hodnotit utkání s Bohemians bude nejlepší hráčka za Fed Pipe Floor Balcorov, Nikola Štěkerová. Niky, jak to dneska hodnotíš? Hodnotím to kladně, já jsem ráda za ty tři body, které si odsud odvážíme a můžeme v pohodě se soustředit na Champions Cup. A byl to těžký zápas s Bohemkou, ale jsem ráda, že jsme to urvali. Bohemka je vždycky nepříjemná, tak jsem ráda, že je to dobré. Díky za zhodnocení, ať se to povede i příště. Děkuji moc. Hodnotit utkání s Bohemkou bude trenér domácího a vítězného Chorova, Ondřej Neumann. Ondro, gratuluju k výhře. Zeptám se, jak hodnotíš tenhle duel? No, tak určitě nebyl lehký, protože jsme věděli, že budeme čelit soupeři, který určitě bude motivovaný a jsme dva dny po Champions Cupu, nemáme s tím zkušenost a je to zrádný, to jsme viděli na všech týmech, který to historicky kdy hráli. Hodně jsme jakoby udělali změn v sestavě, myslím, vlastně jsme v základu otočili 8 lidí, takže jsme věděli, že holky to vlastně nemají lehký a na to konto se s tím výsledkově a v konečném důsledku asi herně popasovali velmi dobře. Takže i s obměněnou sestavou, jaký byl vlastně dneska ten herní atribut, ve kterém jste byli lepší než Bohemians? Na čem jste dneska udělali? No, určitě na tom výsledkovém vývoji, jako vývoj nám šel hodně naproti, nebo teda řekněme, že my jemu a výsledek prostě jsme měli dobrý, měli jsme dobrý vstupy do třetin, který nás uklidnili a dali jsme brzo góly. A ve své podstatě asi celkově ta produktivita, a říkám to moc rád, protože to většinou bývá slabina, ale zatím nás drží a byli jsme v tom dneska znova dobrý. A naopak jakoby musím říct, že Bohemce jsme těch šancí nabídli hodně, které nevyužili a zároveň nás jako vlastně půlku zápasu držela Bačky, když jsme měli 5-0, tak v tu dobu to mohlo samozřejmě bez jejich zákroku vypadat hodně jinak. Ondro, děkuju, ať se daří i dál. Díky moc.